Jen jednu poslední větu. Chtěl jsem poděkovat panu Čtvrtečkovi, který strávil spoustu času přípravou tohoto setkání a všem, kteří se toho účastnili, kteří na tom nechali spoustu práce a za sebe nebo za nás. Přijďte zase. Udělal jsem to rád. A nyní bych pár organizačních věcí. Prosím vás, každý máte, dostal jste, kdo je registrován, takovou kartičku, většinou ji máte za čelním sklem. Takže tu si vezměte do ruky a podívejte se na druhou stranu, kde máte čas, ve kterém můžete nastoupit vzadu u toho kiosku, jak tam je, tak tam je karusel a tam vás budou očekávat průvodci na exkurzi.